Zdravíčko, vítejte zpátku mého let's play na hru Mafia. Takže v minulém díle jsme dokončili hlavní příběhovou linii a otevřela se nám za odměnu nová část hry jménem Extrémní jízda. Extrémní jízda obsahuje nové mise, za které člověk může získat speciální prototypy aut, které se nehodily do hlavního příběhu, ale o to jsou zajímavější, protože jsou takové prostě nezvyklé modely. No a jsou tam taky v té mapě, v tom herním světě, takové úpravy terénu a tak. Takové zajímavosti, takže to rozhodně stojí za vyzkoušení. Tak jdeme na to. Zatím jsem to ještě neskoušel mimo nahrávání, takže to bude pro mě taky trošku nové, když jsem to kdysi hrál už. A rozhodně si to už nepamatuju všechno. Začínáme v Tommyho. Takže tady se dá uložit hra u těchto dveří. Tohle by měl být teda jeho domov. Podíváme se, kde jsme. V Oakwoodu. Jo, to jsme vlastně. Tam někdo na vás mává už. Tady je lékanička, která si se dá používat neomezeně. Tady máme to. To je to auto, které jsme dostali od Lukase Bertoneho. Mě zajímalo, jestli by ho dokázal ovládat, i kdyby neudělal tu misi. Takže ještě se podívám do toho paráku, protože tam už asi nebude moc. Tady asi by měl další patro. No a tady má garáž speciální. A podíváme se, co tam pro nás má ten mávající chlap. No, jak vás asi mohlo napadnout, tak to je ten chlap, který zadává mise. A není jeden, bude jich víc, takže je potřeba ho nepřejet. Třeba bych to možná nemohl už vůbec dělat, ty mise. Takže. Ve městě je 19 mužů stejných jako já. Sakra, co to neslyšel? Každý ti zadá úkol po jehož úspěšném splnění, pokud potřebuješ nápovědu, zastav se u majáku. Po jeho úspěšném splnění něco. No jednoduše já vím, že dostanu po jeho úspěšném splnění nějaké auto, takže. Tahle mě jenom informoval o tom. Aha. Jsem myslel, že to bude, že mi něco zadá. Tam je další. Dobrý. No, pak když přestanu mávat, tak už asi je to dokončený. Uvidíme. Tahle mise, myslím, bude nějaká Speedy Gonzales. To je ta první vůbec, jasně. Zabij Speedyho Gonzalese, potom se vrať, získáš bonus. Tam vzadu. Ty vole, to je rychlej. Sakra. Ty vole, nějak je rychlej. Jsem myslel, že se zastaví někde. Je na mapě, jo. No, je to prostě chlap, který dokáže běhat rychleji než auta, většina aut. Tam čeká na mě. Tak to vyzkoušíme nejdřív takhle. Ty vole. Je rychlej teda, no ale tady je jedna možnost, jak to udělat jednoduše. Se nechá přejet? To je taky jedna možnost. A tipuju, že tohle je ten chlap, kterého... to bude ten využitý model toho chlapa, který... To je ten řidič toho Salieriho, že neznám žádného jiného... Žádný jiný chlap v téhle hře neměl spodní prádlo na sobě. Takže... Docela... Sakra, jdu špatně. Docela známé, jako. Tohle asi nepůjde. Mám ho zabít, nevím, jestli bude nějak... tady vidíte ten skokárek. Úplně zapomněl, že tam je. Skokánek, to bude asi ten... podle mapy vypadá, že se dá přeskočit na druhou stranu té řeky. Takže... Docela zajímavý. Kde seš? Ty vole, kde je? Jsem ve špatném místě úplně. Jo, on je na tom mostě, co jsem ho viděl teď. To je blbost, to nebude asi.
Možná bych to měl nahrát a udělat znovu. Ale jak? Můžu se muset zabít asi, nebo ještě zkusím ho chvilku nahánět, ale myslím, že mě to je blbost. Tady je mnohem jednodušší možnost, jak to udělat. Ale můžu vám ukázat aspoň. Kde přibližně běhá teda, když běhá. Ty vole, ten. Mě zajímalo, jestli někdy zastaví. No a zdá se, že v téhle části nejsou policajti, což je užitečný. Ale možná se mýlím, uvidíme. A tam je další mávající chlap. Ty vole, ne, pryč už. Aha. Tak jo. Se nepovedlo? No, takže to začíná znovu. A to je dobrý. Myslím, že to budu možná se muset zabít, aby se to restartovalo. No a teď víme, že ten chlap se zastaví na začátku na tom konci ulice a vzhledem k tomu, že já jsem s tím měl problémy, i když jsem to hrál v té hře, a myslím, že s tím budu mít problémy i teď, takže tady je jedna možnost, jak to zjednodušit, když ne asi nějak úžasně zjednodušit. Je to asi nebude moc jednoduchý, ale když mu běžíte naproti, tak je možnost, že ho můžete přejet. Že vy? Tak to bylo hodně důležité. Fakt to bylo takový jednoduchý. Tak jsem si ušetřil půl hodiny ježdění po městě. Což by asi nebylo nějak záživné stejně. Máš něco u sebe? Nic. Jo, asi to bude ten jeho řidič. Speedy Gonzales. Tak to bylo možná až moc jednoduché. Tak kde je to auto? To auto asi bude stát u toho chlapa. Já mám pocit, že vím, které to je. To je ten jo, je to. Flower Power. Tak se na to podíváme, co to mají, co to je. Vypadá to jako nějaký menší nákladní vůz. Čekat. Co teď? Nic. Tak to už jsem dodal. Nákladní vůz, jo, Flower Power. Pokreslený hippiesánskými symboly a tak. Tak jo. Že, nevím, jestli to mám uložit. Nezdá se, že by bylo nějak extra kvalitní. Dobře, takže to je první mise, o které jsem věděl. A je tady ještě další mise, kterou bych chtěl dát docela rychle. Hned na začátku, protože to je jedno z mých nejoblíbenějších aut. Které se ještě bude hodit, bude mít takové využití jako součást, jako při těch misích. Wow, tak to není dobrý auto. Tyhle ty nákladní auta tam nebyly moc, minimálně ty kryté. Takže jedeme k nemocnici. Možná bych to mohl, ne. Některé ty mise asi přeskočím ten přesun, ale tohle je docela blízko, takže snad nebude taková otrava. Tady je další mise někde v tom downtownu, kde právě se bude dát použít to auto. Nebudu vám říkat, co je to za auto, protože to by nebylo ono už. Já myslím, že to přeskočím, ten přesun. A už tam skoro jsme. Předpokládám, že se nedíváte na tohle let's play předtím, než jste se podívali na hlavní příběhovou složku Mafie, protože to by možná bylo lehce kovy. Protože určitě budu říkat nějaké spoilery, které souvisely s těma misema hlavníma, takže sakra, uložil jsem to auto? Nevím, jestli ho mám uložit. No, případně bude stát tady, ještě naživu. Takže tady další mise. Jo, to je moje oblíbená. Dovez tohle auto na určené místo. Jo, na druhou stranu mostu, to je v pohodě.
Je to sice ten největší křáb, který jsme dokonce ani... Tenhle druh jsme ani neviděli, to je ještě horší, než co tam bylo. Když možná dost podobný. Ale má to takovou pevnou střechu, takže když se převrátím na hlavu, tak to přežiju. Co tam... Jaký létající talíř, nebo co? Jo, vzducholoď tam letí. Na to jsem úplně zapomněl. Jedem! Skoka... To zastavilo? Nějak se to zpomalilo. Skokánek.